Nemá prakticky žádné příznaky a zásadně neomezuje, přesto je glaukom neboli zelený zákal nebezpečný a může končit nevratným poškozením zraku. Kladenská nemocnice proto uspořádala den boje proti této nemoci. Jeho centrem byl přístroj na měření nitroočního tlaku. Zvýšení nitroočního tlaku je hlavní rizikový faktor pro rozvoj zeleného zákalu. A zelený zákal to vlastně znamená poškození zrakového nervu. Pokud se zrakový nerv významně poškodí, tak vlastně to oko oslepne. Prvotní poškození zraku přitom vůbec pacient nemusí zaznamenat. To zrakové poškození je vlastně v periferním vidění a to si vlastně člověk volně neuvědomí, jo? Že vy vnímáte jenom to, na co přímo koukáte, na co se soustředíte. A proto je nutné pravidelně nitrooční tlak kontrolovat. Jen za dnešek v kladenské nemocnici takto vyšetřili desítky zájemců. 10% těch lidí dneska změřených mělo hraniční hodnoty. Bylo tam i několik případů vlastně vyloženě patologických hodnot. Což znamená okamžité další vyšetření a nastavení léčby. My to můžeme zastavit. Když se to nepodaří zastavit, můžeme to aspoň zpomalit. Ale my to neumíme zvrátit. I proto jsou preventivní dny velmi důležité, a to zdaleka nejenom kvůli glaukomu, ale i dalším zdravotním rizikům a nemocem. Kladenská nemocnice připravuje další den zdraví už na 13. dubna, a to opět ve vestibulu centrálního pavilonu CAM.